Moje nejstarší fotbalová vzpomínka je, když jsem skončil s tenisem, když mi bylo 4 a mamka mě ze Strejdou nebo přivezli hned na Strahov a tam byl nábor hned prostě na fotbal. Ty když říkáš, že jsi skončil s tenisem, to znamená, že ti skončil třeba tenisový trénink nebo že jsi přestal hrát tenis? Už mě to přestalo bavit, takže jsem přestal. To je popravdě řečeno úžasný, když někdo s něčím skončí ve 4 letech. To je zvláštní. A co se ti líbí na fotbale, když jsi na tenisu? No je to kolektivní, máš kolem sebe jako kamarády, což jsou tvoji spoluhráči. A kolik vás je ve Spartě v tvém ročníku? 20 teď. Ja. Kolik se kluků zhruba je tam od těch 4 let? Třeba tak do 5, no. Co to, že ty jsi vydržel tak relativně dlouho? To nevím, no tak zřejmě je vidět, že nějak pracuji na tréninku, snažím se, tak jsem tam zůstal. Jak často trénujete? Teď o prázdninách jakoby každý den. A někdy, sezóně? V sezóně, respektive sezóně, ve školním ano, roce? Tak to teď budeme asi zřejmě trénovat taky každý den. A o víkendu zápas. Jak to kombinujete se školou? Já chodím na Mariánku, což je fotbalová škola. A chodíte všichni spolu do jedné třídy, nebo jste Ne, ne, ne. Já třeba prostě, jak jsem v září narozen, tak chodím teď teprv do 9. a už nějaký kluci jsou na střední. Berou učitelé hodně ohled na to, že hraješ fotbal? Jakdy, ale spíš jako ano. A spíš jako ano v tom smyslu, že ti vyhovějí, jakože máš přizpůsobený program k tomu, aby si stihnul ten trénink? A nebo máš pocit, že ti třeba něco odpustějí, protože jako si řeknou, no tak je to fotbalista. No, co takhle jako by ne, ale že dají ti čas, abys něco dodělal, když jsi zrovna třeba byl na turnaji nebo někde. No. Vídáte se se staršíma hráčema, vídáte se při nějaký příležitosti třeba s hráčema z Ačka? Moc ne. Jenom třeba, když jdeme podávat na Letnou. A když jdete podávat, tak hele, děláte to rádi, jako je to zábava, nebo je to spíš jako co, povinnost? Jak pro koho, no. Tak a pro tebe? Mě to baví, no. Kdo se ti nejvíc líbí ze Sparty? Myslím, dospělej záčka, jako když ty vidíš takhle zblízka. Nevím, tak já mám rád Lukáše Váchu, no. Proč právě jeho? Protože nějak hraje, nebo protože je no, to tetovaný? Hraje jako, ne, to ne, hraje stejný post jako já. Defenzivního záložníka středovýho. Ty jsi vždycky hrál defenzivního záložníka? Vždycky jakoby záložníka, no, středního. Třeba jít do útoku, dávat góly, no, nic? Ne, spíš jakoby to vybojovat a nahrát to, no. Mně říkal Jirka Miller, že tě bolí kolena, že máš problémy s koleny. Je ano, to pravda? Ano, je pravda. Z čeho to máš? Já to mám jakoby z růstu, sice jsem upřímně moc nevyrost v tu dobu, když se mi to stalo, prostě mám na kolenu takový boule, no. Jo, to je z toho, že kosti rostou rychleji než svaly. Jo, než svaly, ano. Takže ty svaly se tomu musí přizpůsobit. Ano, jo. S tím se nedá nic dělat, že? Nedá. To prostě až vyrostu. To člověk musí vydržet. Ano, přesně. A jakou máte třeba ve Spartě lékařskou péči? Chodíte pravidelně na nějaký prohlídky, kontroly, no, měření? No, jakoby na Strahově máme fyzioterapeuty a... A jak máte postaráno o takovej... Vytrénujete odpoledne, že jo? Ano. Dopoledne jdeš do školy? Ano. Obědváš kde? Ve škole obědváme jakoby vždycky v 11:40, ať máme nějakou dobu, aby nám vyhládlo před tréninkem. Čili vám i vaří jako s ohledem na to, že jste sportovci a ano, že jo, potřebujete nějaký na tohle zvláštní režim. A trénujete od kolika běžně? Teď budeme trénovat od 15:30. No. Takže předpokládám, že trénujete tak co 90 minut? Ano. To znamená do 5 hodin? Tak nějak. Jo. Domů se dostaneš? V 6, no. I dřív, protože my bydlíme na Praze 6 hned, takže to je blízko. Co by si chtěl ve fotbale dosáhnout? Dostat se do A týmu Sparty.